Čusté lidi, já vás vítám u dalšího videa na kanále Frajer. Dnes se spolu podíváme na něco, co mi přijde krapítek úplně trapné, a to na stránku csgo.net, kterou, jak už můžete znát, tak od Xgaminga, Tomtyho, a tato stránka vám vlastně dává skiny do CSka. No a nám se stala s panem Randym taková jedna zajímavá věc, a to ta, že tady přidali takzvané bonusové kolo, které když si otevřete, tak vám můžou padnout celkem výhodné ceny, dal by se říct, víceméně. A já když se podívám na vaše bonusy, tedy mé, které mi padly za poslední dva dny, tak to bylo dvakrát free skin a open. Přečteme si prosím název, jo, dvakrát free skin a free case. Jo. Free je v překladu zdarma. Prostě dostanete něco zadarmo. Je to pohodlné, volné, prostě je to zadara. Proto já, abych ty dva skiny získal, tak si musím dobít. Drop se zpřístupní po dobití minimálně 17 euro, takže vy to nedostanete zdarma, ale za těch 17 euro s tím, že minimální cena skinu je 2,7 euro a maximální cena je 5,5. Což vy na tom vlastně nevyděláte nic, vy na tom de facto proděláte, protože i kdyby vám padl ten max cena prostě 5,5, tak vám to udělá 5 a 5 je 10, že jo, půl a půl je 1, takže vám to udělá prostě 11 euro a jste ztrátní 6. No a free case je na tom to samé, máte prostě dostat vlastně caseku, kterou si otevřete. Jenže podmínka je, že drop se zpřístupní po dobití minimálně 10 euro, no a maximální cena, která vám z toho může patnout, je 5,5 euro. Takže CSGO.net je gambling stránka, to víme všichni, je zpřístupněná od 18, samozřejmě, jak jinak, ale jako přijde mi to trošičku jako nefér, protože já jsem zrovna unlucky tady na tyhle věci a nejdražší skin, co mi kdy padl, tak ten máte tady, jo. Jako mám fakt lucky a jeden kamarád od mého kamaráda si už otevřel z operace jenom dvě bedny a s obou mu padly jako šílené věci, protože z té jedné mu padly rukavičky za 2000 euro a z té druhé mu padl AWP Fate, který momentálně stojí 1400, a včera jsem se dozvěděl, že by mu snad měl padnout i to AKčko X-Ray nebo jak to tam je, které taky stojí hodně, takže jako jo, no, což tady máte taky odpověď, jestli hrají operaci, ano, hrají, dneska mi zbývá dokončit poslední úkol z 5. weeku a to tam pitomé smouky prostě na nuku a budu mít už všechny weeky, s tím, že už tam je zpřístupněná i 6, jo, od minulé středy, takže tu už mám splněnou celou, tu jsme s kamošima udělali, myslím, hned dva dny potom, no a teďka budeme čekat, teď ve středu by měla být week 7, takže jsme zvědaví na další úkoly trapné, protože některé jsou fakt jako úplně nervy rdoucí. Mým cílem vlastně tohle videa je, abych vám ukázal, že prostě tyto stránky, i když na vízi prostě free skiny, free casey, tak to prostě zdarma není, musíte do toho prostě něco dát, chtě nechtě, jo. Ale zase na druhou stranu, co musím téhle té stránce uznat, je, že vás neskemuje, jo, jako třeba ty Valve original casey, které prostě vás skemují a je velice, velice malá šance, že vám něco padne, jo. To tady na tom vyděláte mnohem víc, sice za tuhle kejsku tuším jsem dal, myslím dvě Ečka nebo jak, takže jsem prodělal, ale to už je taky nějaká doba. Jo, tady se vám vždycky ukáže co nejvyšší, já tohle mi snad spadlo před rokem, plus minus, takže jenom ať máte přehled, kdy naposledy jsem tady něco otvíral, absolutně jako nereálné, jo. Takže tak, no, to je prostě, to je csgo.net, prostě to je tahle ta stránka. Já samozřejmě tady z těchto stránek opening nebudu dělat, protože to nemá ani smysl, protože vím, že mi nic nepadne a když mi něco padne mimo záznam, což je velice nereálné, tak se s vámi o tom podělím, protože stejně i když třeba najedeme tady, jo, já vám to ukážu, tak si najedeme prostě semka, najedeme si na můj kanál a najedeme si na odkaz na Steam, jo, tak tady mám vystavené vesměs ty předměty, takže se můžete podívat, co tady vlastně mám, anebo se můžete podívat přímo na můj inventář, kde vlastně máte všechny ty položky, které vlastním, takže vidíte, že já toho nic moc, jakože tady tohoto hrdinu ještě přemýšlím, jestli ho vyměním nebo prodám,
No a zbytek skinů jsem si de facto spíše dokoupil, protože mám z toho lepší pocit, že ty skiny tady prostě jsou a nemusí mi padat z určitých beden nějaké sračky, když vím, že si to můžu prostě koupit. Třeba nedávno jsem ještě hrál s Abyssem, to je takový ten modro-šedý skin, dal by se říct taky jak naspirovaný, ale ten Fever Dream mi přijde taky zajímavější, jo, a pokud jste už větší znalci skinů v CSGO, tak můžete vidět, že všechny tyto skiny jsou fialové, jo. Jediný růžový, který zatím mám, tak je tahle ta postava, ale ta se za chvilku vymění za jinou. Jinak v operaci už mám stříbrnou, teďka jedeme vlastně na zlatou, že jo, no a pak i diamantová. Mým cílem je splnit minimálně zlatou, prostě chci mít zlatou aspoň, ať nemám jenom stříbrnou, protože nevím, kdo z vás to ví, ale tato operace je moje první, i když ty operace už myslím byly celkem 3, tuším, ale moje je to prostě první operace, takže ano. Já vím, hraju sice CSGO od roku 2015, to je pravda, ale bohužel toto je moje první operace a to se mi do toho ani chtít nechtělo. To prostě kámoši mě přemlouvali, aby jsme měli co hrát, protože matchmaking je totálně broken a co se týče facitu, tak furt dokola to hrát taky nemůžete, protože tohle vás prostě omrzí, jako bohužel. Jo. To už tak prostě je. Takže jo lidi, já doufám, že se vám tohle video líbilo, doufám, že se vám trošičku osvětlil ty zájmy těch gambling stránek, jak to tady celé funguje. Samozřejmě dneska jsem vám ukázal jenom CSGO.net, protože tam se mi to právě stalo, ale co se týče Hellcase a tam, tak tam už nikdy v životě a PvP Pro už vůbec, to už je pro mě prosté slovo PvP Pro. Takže jo lidi, já doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud ano, zanechte like, případně odběr, pokud jste zde nový. Samozřejmě zvoneček, protože díky zvonečku lidi vám neunikne žádné nové videjko a budete včas informováni i na mém Instagramu frajer2020, takže pokud mě tam ještě nesledujete, tak běžte na Instagram a určitě mi tam dejte follow, budu za to moc rád. A v dalším videu se na vás budu samozřejmě mnohem těšit, takže jo lidi, mějte se a s pozdravem, čus!